Vítám vás na prohlídce rodinného domu v Kounicích u Českého Brodu. 17 minut autem od Prahy stojí tento rodinný dům s prostornou samostatnou garáží. Na okraji obce, ve vilové zástavbě, hned vedle lesa. Stojí tu už od roku 1962. Má užitnou plochu 236 metrů čtverečních a pozemek 1406. Celková dispozice domu je 6+1. V prvním podlaží má 3 pokoje, kuchyň, 2 komory. V podkroví má 3 ložnice a pak je tu tahle skoro 30-metrová místnost, která se vám bude hodit na větší party a rodinné sešlosti. A teď vám ukážu prostor, který byste tady opravdu nečekali. A já, když jsem tady byl poprvé, tak jsem si z toho sednul na zadek. Normálně nečekané, tramtadadá, takovýhle krásný sklípek, ve kterém vám vydržejí jablíčka, brambůrky, mrkvičky, no a taky samozřejmě vínečka. Jako obvykle všechny informace najdete na mých internetových stránkách a pokud si chcete domluvit prohlídku, rovnou mi zavolejte na toto telefonní číslo a sejdeme se tu osobně. Těším se na vás.